Pěkný večer. Možná máte po dovolené nebo se aktuálně na ní připravujete. Jedno jisté, peníze budete potřebovat tak či tak. Proto začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry, kde se hraje o hodně peněz. Je 15. června a já doufám, že jste si vsadili a teď už netrpělivě čekáte, jak to dnes dopadne. Celé losování sleduje a kontroluje státní dozor a notář. Královské číslo 66. 5. Čekáme na další číslo a to je 19. 18. Věřím, že také dnes máte číslo 33. Přidáme rovných 50. Radost uděláme těm, kteří mají číslo 64. 2. Další políčko zaplníme číslem 7. Šťastná sedmička. A poslední na prvním řádku 37. 67. 36. 40. 44. 49. 76. 80. 65. 30 a 48. Vše už je připraveno pro losování hry Šance milion, tak se do toho pustme. A pouštíme se do toho se vší vervou, promícháváme všech 60 míčků. ...501 652. Věřím, že vstup do nového pracovního týdne pro vás byl úspěšný. Těšíme se opět zítra. Na viděnou.